vstávat 6 a dalších 10 hodin denně. Ve škole zbytečné předměty prosedíme. Jsem český lid, mabu, život sama matika. Pije 3,14, vždyť je to sama logika. Ve třídě samej snitch, prusery jeden za druhým. Kdo má se mnou problém, toho lehce vyhrotím. Učitelé nevědí, co se děje v zadních lavicích. Pracovní listy nám doma leží na polici. Do školy chodíme se vzdělávat, do kalhot z testů si je nadělávat. Učí nás tam, jak se máme chovat. Jen ty přestávky nedokážu to pobrat. Jak si toho nemůže nikdo všímat, že na mobilu nás nechají si v klidu zahrát. Nemůžou to sice na lehkou váhu brát, všichni toho začnou netka využívat. Nevím, co je za datum 20.9.22. Je to jedno, 10 měsíců to stejný. Už mě to pomalu nebaví, když tam strávím víc času než doma u zabavy. Nejsem žádný bro student, jen do toho nechci dávat prachy. Když mám někomu pomoct, tak nechci, ať si to obstarej sami. Zednosti v žákovský lítaj poznámky, v bakalářích vyskakují špatný známky. Kvůli tomu všemu se musí doma trpět, když zákon nám zabraňuje v tom uspět. Jenom se musíme soustředit na to, co se učíme, ale to v čem jsme dobrý, to je každému uprdele. Ale všechno není hnedka negativní, najdi si tam i kámoše na hraní. Nic si v tom vůbec nezabraní, aby zjistil, jestli tě ta škola vůbec baví. Vstává 6 a dalších 10 hodin denně, ve škole zbytečné předměty prosedíme. Jsem český lid, mabu, život sama matika. Pije 3,14, vždyť je to sama logika. Ve třídě samej snitch, prusery jeden za druhým. Kdo má se mnou problém, toho lehce vyhrotím. Učitelé nevědí, co se děje v zadních lavicích. Pracovní listy nám doma leží na policích.